Čau. Čau, čau. Jak jste si všichni všimli určitě, tak mám za sebou fakt super zážitek. Zastavili nás Benga, protože jsem čekal na křižovatce na to, až odbočím. A projeli kolem a samozřejmě si všimli, že zevnitř sedím já s Dominikem, takže se okamžitě otočili a jeli za náma, zastavili nás. A dostal jsem dechání, dostal jsem stěr z čela a dechání nic a na stěru z čela mi vyšel kokain. Já jsem měl naposled kokain v Polsku minulý rok v listopadu a od té doby jsem se toho nedotknul, protože od té doby, co jsem to měl v Polsku, tak jsem pak byl půl roku nemocnej a jako znovu být v takovém stavu nechci, takže já jsem se toho od listopadu nedotknul. Takže jsem měl na kret, protože vím, že jsem nic takového neměl. Ale hrozně by mě zajímalo, jak je kurva možný, že mi buzeranti přilepí na hlavu nějakou sračku a vyjde mi kokain. Který jsem tři čtvrtě roku neviděl ani. Fakt by mě to moc zajímalo. Velice, velice příjemný pocit. Všem doporučuju. Kluci asi se fakt nudějí dneska. Fuck cops, ACAB.